Naše země je jedna z nejbezpečnějších právě proto, že dáváme zřetelně najevo, že tady migranty z nekompatibilních civilizačních okruhů nechceme a že když nějací přijdou, tak chceme jenom ty, kteří přijdou legálně. To je naše štěstí. Když teď říkáme, vlastně teď žádní migranti nejsou, tak to není proto, že by sem nechtěli jít. Nebož to je proto, že se velmi rychle rozneslo, že my nejsme ti, kteří mají welcome culture.